Václav Vidra. Čau, trubky. Ty brďo, zase ve škole, to bude pruda. Vidra, budeme se chovat slušně, ano? A je vrchní totál, už je tady. To abych si udělal na dnešek prezenčku. Tak co tam máme? Vysvětlit Poldům to políčko Mariány na školní zahrádce? No. Školníkovi koupit těhotenský test? Vybrat ve sborovně výpalný. Kolik je 2×2? Tyhle, kámo, tvoje starosti na moji hlavu. Prosím. Že nevím, jsou čeli, no. Mě to oslovuješ, Vidra. Sorry, vole, pan čeli, no. To, že ti je 40 let, ještě zdaleka neznamená, že budeš porušovat zásady slušného chování ve 4. třídě základní školy. Můžu za to, že jsi mě nenechal prolézt vejš? Vidra, jak tě můžu nechat prolézt vejš? Když nevíš ani, jaký je rozdíl mezi samcem a savcem. To náhodou vím. Samec to je chlap od samičky a savec to je můj fotr. Víš co, Vidra, já tě nechám prolíst do vyššího ročníku, když mi teď řekneš vyňatá slova po z. No jasně, to je jednoduchý, to vím. Brzy jazyk zarazit. To je strašně, já tě to řeknu, Vidra, ty seš exot. Hele, to teda nejsem, jo, to si jej bacha, ale. To je můj brácha. Chudák černej. Panenko skákavá, tohle je familie. Hele, Tondo, bacha na jazyk, jo. Bacha, nebo na tebe pošlu strejdu. Víš, příští týden ho pustí z lochu a víš, za co seděl, jo? Betonový botičky a glo, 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 glo. Tak co, jsou tady všichni? Určitě. Kde je Černocká? Chlouba mý třídy. Prej chlouba, hraješ prdku, přitom je blbá jak tágo. A ještě podlejzá. Mrzí, nejela tramvaj, já se moc omlouvám. Dneska čekáme velmi těžkou zkoušku. Bude to neohlášená inspekce z těch nejvyšších míst. Přijde si prověřit vaše školní znalosti a podívat se na stávkujícího učitele. Pane učitele, vy stávkujete, jo? A proč? Se na něj podívej, asi za větší obědy, ne? Nejenom za větší obědy, Vidra. Za všeobecně vyšší úroveň našich učitelů. A poté jsem si uvědomil, že nikdo nám lépe nepomůže než my sami. Rozhodl jsem se vzít spravedlnost do svých vlastních rukou. Až přijde inspekce, chci, abyste správně odpovídali na otázky, které si teď naskoušíme, ano, Vidra. Ano. Takže jasně. Znovu, kolik je 2×2? Ty vago, to je tlak, tohleto. Ale něco lehčího by tam nebylo. Nebylo, Vidra, 2×2 jsou 4. A pamatuj si to, protože se tě před inspektorem na to zeptám znovu. No? Petruško, ty co z hudební nauky, to ty umíš. Kdo složil lišku bystroušku? Jako, myslíte, kdo tu lišku složil v lese? Kdo složil operu liška bystroučka? Operu, no. Teď jsem to měla na jazyku. Tak už to vyplivně, tady nejsme do rána, ne? Vyprdlajs. Lišku bystroušku složil Leoš. Mareš. Leoš Janáček, Petro. Jo, Janáček, no jo, já jsem to věděla, já jsem to jenom zapomněla, protože já se nemůžu soustředit, protože tady Vidra pořád do mě píchá tím nožíkem, já se nemůžu soustředit. No není pravda, já ji vůbec nepíchám. Vidra! Soustřeď se! Kdo vyhrál poslední volby? Slavie. Demokracie! Sociální demokracie! Říkám, no. Zapamatuj si to, za chvíli se tě na to zeptám znovu. Kdo je předseda vlády? To vím náhodou přesně. Major Zeman. Zeman už tam dávno není. A major nikdy nebyl. Ne, nečup takhle na mě. Je to jedno, ne? Není to jedno, Vidra. Pamatujte si to pořadí, prosím vás, Vidra. 2×2 = 4. No Petro, Liška Bystrouška, Leoš Janáček, Vidra. Sociální demokracie. Vladimír Špidla, musíš ještě říct. Vladimír Špidla.
A dáme taky něco těžšího, aby inspektor viděl, ano? Petruško, něco z vyšší třídy, co? Co takhle? Ruský romantiky? Nebo Dostojevskýho? Petro, klasika, hiď? Klasika, no? Ano, klasika, že partner je nahoře, partnerka je dole. No je jiná klasika, Petro, Dostojevský. Dostojevský. Dostojevský je nahoře? Co to je Dostojevský? Ruská trojka. Zločin a trest. Bratři Karamazovi. Ano. A idiot. Dobrý den. Proboha, to jste přímo vy? Bravurní postřeh, ano, jsem to já. Promiňte, já jsem očekával nějakou vyschlou inspektorku. A ona takhle zralá třešeň. Bacha, aby vám ta třešeň nezaskočila v kačku. Přejdeme hned k věci. Vy prý stávkujete. Ano, já stávkuji, paní ministryně. A jak? Vyť pracujete. Já, paní ministryně, držím hladovku. A kolik vteřin? Už druhý měsíc, paní ministryně. Chci 15., 16. a 17. plat. Vy nenažranče, nenažranej. Co na to řeknou ostatní? Na ostatní tlabu, paní ministryně, dnes myslím především na sebe. Dobrá, předveďte, co s těma předostlejma drobečkama umíte. Paní ministryně, prosím, podívejte se. Vidra? Vidím. Kolik je 2×2? 4. Paní ministryně, viděla jste? Zírám jako kráva. To ještě není všechno. Petro! Vy jste rozjetej jako porouchanej buldozer. Teď já. Ne, já bych se sám... Moment! Sám myč, paní... hubu! Petro, jak ti říkají, Petro? To je Petra, ne Petra. Leoš Janáček. Perfektní. A jak říkají tvojí matičce? Liška Vystrouška. A teď ty, packu. Tobě to tak říkám. Jak se jmenuješ ty, packu? Sociální demokracie. A jak se jmenuje tvůj fotr? Špidla. A jak se jmenuje váš pan profesor? To víme náhodou dobře. No. Idiot! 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 Idiot